Takže aloha lidi, zdravím a vítám vás u dalšího pokračování. Když se podíváte, naše jednotky strašně utrpěly, ale jsou chudáci v tom, že jsou to ty pěchotní a oni nás prostě nezajímají, takže to mají dost blbý, no. Hodně blbý respektive, protože pod takovým velením jako mě tady tohleto je Je to blbý prostě, protože samozřejmě potom oni umírají hrozně ve velkým a nikdo jim nechce pomoct, všichni nechávají tak nějak cípnout, jo, takže Fertility nám hodně ubralo, ale počkat, takže Integrity Intergovernment Encampment, Captive Ransom Insom to nechceme, Enemy Moral, Integrity. Jo, takže tak a budeme pokračovat. Takže takhle a tady dvě. Tady tohleto je Moral, Ven Attack, Replenishment, Missile Attack Range, takže tady. Pak budeme levelovat tohleto. Tak, tady máme co? Tady máme taky pro armádu. A výborně, takže Tak a je to. Víc už toto kolo evidentně neuděláme. Ale máme příjem 682, 7000 penízků, což je neuvěřitelné množství. A já jsem tady přemýšlel o nějakou výstavbou. Tady můžeme stavět, ale to je perfektní. Nicméně armádu máme teďka poměrně dobrou. Tady docházíme k 8. levelu, což si myslím, že by bylo škoda vyplencat. Což naopak tady naopak bychom to mohli využít. A já bych chtěl znova pravděpodobně ten Fetch Market. Protože to nám nedává nic, co bychom úplně že ho chtěli. Ten Fetch Market přece jenom čtvrtý level už dává 1650. A základní Fetch Market nám dává 200 a to je ten 150 a Food Consumption docela dost nám zabírá. Poměrně dost. To je ten ale zase 2 litry. Počkat. To je to, jsem špatně koukal, ne? Počkat, Common Ground, to si koukám na něco úplně jinýho. Takže počkat, to je 650, 1100 minus integrita, špioni, populace, ale jídlo, jenže to úplně momentálně nechceme. My chceme, aby se nám zvedlo co nejvíc tohleto nám přidává do minus do integrity. A naše integrita je, tady se to bude blbě poměřovat, ale faction, buildings, technologies, food, to znamená špatný, no captives, aha, takže pobereme nějaký, rivalry, casualties, attrition, takže není to zase tak špatný. A myslím si, že bychom to mohli řešit až pozdějic. I když ono vlastně tady ve hře se úplně nevyplácí později, když nad tím to přemýšlím. Takže ne, uděláme pro integritu něco. Něco pro integritu, což bylo někde tady. Ono nám to dává stejně jak dost peněz. Plus 6 integrity, haleďte se. Tady nám to dává peníze a žádnou. A jo, vlastně, tady nám to dává prachy a žádný debuffy, takže rozhodně postavíme tohle. To nám přidá nějaký prachy. Tady stavit nic nebudeme. Tady to bude na dlouhou cestu a tady s nima taktéž. Nicméně budeme chtít zvednout, jasné, počkat. All Horde? Horde Grow, jo. Integrity All Hordes, Taxes All Hordes, Wealth. Tak. To by tak nějak stačilo, protože tady máme docela dvě dobrý pole, jakmile vylepšíme tohleto, tak pole postavíme tohle, což je nevýhoda, že v této armádě budeme. A já to chci jenom 3 populační body, ty získáme poměrně rychle, takže dobrý. Jo, takhle bych byl spokojený, myslím si, že můžeme pokračovat dalším kolem. Aqua Sextia. Sextie. Nicméně my si pravděpodobně užijeme Burigalu. Ale tady už máme jeden vypleněný prostor. Ten nám někdo tak trošku nenápadně pomáhá, takzvaně.
Nenápadně nám tam pomáhá někdo v tom plenění, co děláme, ale tyhle ty města my v zásadě budeme chtít doplnout, ukempovat se, vyrabovat to a ty necháme asi bejt, aby jsme si nechali cestičku vlastně do toho Říma a na ten Řím. To vyšlo. To jde, to je dobrý nápad. To se mi líbí. Takže to vyplníme, protože aspoň tady dáme autorizalf a necháme si potom ty útoky na ty hradby jako takový. No podívejte se, jak se pohnul. Haha, tak a takhle. Zažij to, jaký to měli naše armády. Hajzle, jo, přesně tak. Taky jsme se takhle hejbali. Taky, přesně tak, aspoň ví, jaký to je se takhle cítit. Nicméně to je tady King. Faction leader a je docela zajímavý, že tohle to není horda, ale tady ta armáda je poměrně hodně daleko od své attrition. Samozřejmě attrition už netrpíme, ale trpěli jsme. Jo, a tady je těch agentů nějak moc, takže počkat, takže tady by se mohli zkusit tohleto. Assassinate konečně, takže tady máme tohleto. Řekni, že success, agent, success, super. Škoda, že to nejde použít víckrát. Manipulate deceive. Failure, to se mě moc nepotěšil. Ale hlavně, že jsme měli jeden success, to je víc než důležité. Ano, tady přesně to je to, přesně v tomhle to jsem doufal. Jo. Protože teďka nevím, jestli nám to... A vypadá to, že nám to... Takže... Znova... Cíp! Dáme sak. Tak, teďka se můžeme hejbat. Asi zhruba o 2 cm. No, pojď tam! Jak to, že tam nechceš? Já ti říkám, abys tam šel. Výborně. Tak, tady se ukempy. A vzhledem tomu, že se víc nehneme, tak tady ukempíme veškeré naše síly. Nicméně, tady s těmahle se pohneme. Primárně tuhle tu pošleme... tady se budeme hýbat docela rychle. Ale kvůli attrition uděláme to, že... No, i když... Teď se hejbeme poměrně až, jo, to bude stačit takhle, momentálně, takže se takhle zakempíme, ty jednotky krásně doplníme, jsou podružné jednotky, tady tyhle ty se spojte, 54, výborně, těch jak mraky, jak much jich je. Kdyby ti mi přišlo, že tyhle ty se chovali hůř jak tady ty hadráci, ale ono asi ono je to jedno, jestli hadrák A nebo B. A tyhle ty mají levnější upkeep, takže půjdeme do nich. Tak, to bychom měli. Tady nám to bohužel uniká, 5 kol do toho, aby se mohli stavět a jak to vypadá krásně s vypálením, ježiš, ten nádhera. Podívejte se, to je paráda, a tohleto... Tohleto vypálíme taky. Počkat, to je to vlastně... Když jsme u toho, ty se stejně nemůžou hejbát. Znič to. Haha! To už vypadá mnohem líp. Ty blaho, to vypadá krásně. Ale teďka jsme chtěli splnit ten achievement, o kterém jsem mluvil už asi minulý kolo. Ale je to Eastern Roman Empire? Tady máš nějaký... Tady jsou to čtyři rebelské frakce. Ty jsou... Ve víc válkách než my. Peace Treaty, Law, Payman, Demand. Tak. Odmítli, když jsme to celou dobu věděli. Nicméně, jdeme se podívat tady, kde je to Fertility, to mě zajímalo. Status, Religion, Fertility. Tak koukám, my jsme to vypálili a furt je poměrně docela dobrá, to jsem myslel, že to bude takhle, infertile. Respektive malou neobyvatelný, to znamená, že tady bychom neměli získávat, výborně, takže to můžeme vypalovat.
Protože tady nebudeme získávat takový debuffy, jak jsem si teda původně myslel, jo? Tak já jsem předpokládal, že oblasti budou mnohem víc neobyvatelnější, než se teda zdají, ale musím říct, že ty armády před sebou opravdu ženeme ve velkém. A tady se zbavíme těch agentů a budeme mít krásný klid. A že ty agenti odešle, už nás otrovat nebudou. Nicméně máme tady dva svoje agenty, který by nám mohli pomoct a... Už jsme jenom kousíček od toho, aby jsme stavěli pátou hordu. Což bude samozřejmě komplikovanější, co se týče potravin, ale právě tu pátou hordu namixujeme zase nějak na potraviny, na papáníčko a na ekonomiku, aby jsme to pustli a bude to paráda. Proto bude jednodušší při té populační síle, která nám teďka roste z těch bonusů, co máme. Pro nás bude mnohem jednodušší tu hordu vystavět v zásadě. Rychlejc, spolehlivějc a budeme mít víc peněz, tím pádem postavíme tu ofenzivní dobývací, kde tam doplníme právě řady lučišníků, aby když budeme dobývat, tak aby na ty hradby opravdu pršely ty šípy, aby jsme tam měli obléhací stroje, žebříky a aby opravdu se mohli udělat takový i cinematický útok na takový město a právě něco takového chci právě použít hlavně na ten Řím. Právě proto takhle obcházím a útočím na ty ostatní města, protože chci, aby ten Řím byl jakoby trošku větší zážitek. Pravděpodobně už v té době bude i čtvrtá armáda mít nějaký bonusy. Takže si dokážu představit, že ta čtvrtá armáda se připojí s nějakou částí armády pěchotní a vezmeme ty hradby útokem a doufejme, že Římané tam budou mít dostatečné opevnění, aby jsme... Term of Office, jo, to mi připomíná, že jsme měli to zkontrolovat, no nevadí. Hlavně, že tady máme Alamany, Assassinate. A je to docela failure. Nicméně to jsou nepřátelé, že jo, enemy scout, jo. Ty nám tady budou dělat problémy, manipulate. Deceive, oaf. Ale jsem rád, že se můžeme hejbat. Aspoň kousek, takže pojď. Kam až dojdeš, tam až dojdeš. Jak jsi na tom ty? Výborně, ty dojdeš taky docela daleko. Ty to oblehni. Wow. Tady je ale armáda. To může být komplikovanější, ale... A ještě bychom přešli na nějaký žoldáky. Escalated craftsman has been captured by our outsiders. He claims the ability to make sword and slave and clean him, free him, and slave him. Tak, jdeme se podívat na náš strom rodiny. No a hledáme se. Pojď sem. Tak. Ty vlastně nemůžeš zaměstnávat office. Ty můžeš. Mohli bychom se ale koukat, jako mají lojalitu, že jo. Jo, ty mají zrovna dobrou, takže ty pojď sem. Jestli se mě ptáte, a z jakého důvodu je tam dáváš? Ne, opřímně ani moc nevím, jako jo. Ne, ono to dává bonusy těm členům rodiny a... Když už je máme, tak jo, ne, ty pojď tady. A ty pojď. Glorious, je, to je super. A Tylovi je kolik? 6. No to je neuvěřitelný. Autumn. Na 4 kola. Výborně, tady máme aspoň level. Ne! Tady jsem chtěl, tohleto. Ano, přesně tak. Infiltrate. Action chance be detected. Deceive action chance stop target. A takhle. Ne! Jo. Ne. Jo, ne. Jsem chtěl tohleto. Nevadí. A to Assassinate. A jsem to koupil jako kdybych měl toho druhého agenta. Nevadí. Seš s náma nebo proti nám? Pic. A tě pic, no taky. To je nám prd platný, že seš pic. Mě by zajímalo jako... jestli seš spojenec jejich... A nebo jestli jsi proti nám. Protože jestli to je jejich spojenec, tak je to automaticky proti nám, že jo? A
Wall Street. Jako síla samozřejmě. A výborně, tady tohleto jsme chtěli, takže... Tohleto to nám zvedne o 35. Takže to uděláme, protože to potřebujeme. Mezitím se nám dodělá penízky. A tady... Jo, pojďte se, jak to skáče, za chvilku budeme moct tu další hordu, to je super. Tak, ale ty, abys to mohl dobít, ukažeme. Wow. Jak to, že ty tady nepřibíháš na pomoc? Můžeš mi to vysvětlit? Pojď sem. Ne! Jo, hlavně, že jsi přišel blíž. Pytle. Jo, takhle by to šlo, takhle nebudeme mít velký ztráty, akorát, že škoda, že jsem se přiblížil na to, že do trénu máme jednotky. Ale příčím kole bychom to mohli vzít útokem a... Nicméně... Myslím si, že... O jeden katapult... To půjde rychlejc. Taky o jednu to je... A dvě bojovnice, nebudeme troškaři. Máme stejná 644 a dvě města. To je... Dvě naše jednotky nejsou kempený. Ale tady těm by se hodilo o dvě jednotky navíc, protože jsou jinak docela dost slabí. I ta jízda by se jim hodila, ale nevíme, jaký jednotky oni můžou nabírat, ale nevadí. Nevadí, to byla strany, nicméně toto město vyplníme a pokračujeme dál, necháme bejt, protože bychom se tady zbytečně zastavili. To to bylo? Takže vážně poměrně velký bitvě, to znamená, že špionama musíme rychle zjistit, kudy jdou Frankové. Odchytit je, tam zastavit jejich největší armádu a právě králem, panovníkem a to, co máme, a tu armádu odbloknout, protože pokud nám chytí armádu, druhou část našich hord, tak to dopadne velice blbě, protože tam je pěchota, katapulty, ta je docela drahá. A nemůže se, no i když nad tím přemýšlím, tak s tím generálem nejhorším ujedeme, necháme pobít pěchotu. No. Jo, to by šlo, maximálně necháme pobít pěchotu. Stejnak nám na ní nezáleží. Tada je tady jenom od toho, aby jsme si cinematicky užili útoky na hradby. Je to ale smutný, že jo, ale je to bohužel tak pro ně. Kepic. Někteří jsou tady s náma. Já už jsem zapomněl jaký. Alamans. Jo, ty mají toho vlastně úžasného agenta, proto jim to teďka trvá tak dlouho. Takže toho zkusíme picnout tím naším nejsilnějším a tím dalším zkusíme zjistit, kde se pohybuje franská armáda, kterou pokusíme pobít. Pokud to samozřejmě nějak půjde, protože... No, uvidíme, to nějak určitě půjde. Jedna naše pěchota, jinak si myslím, že není úplně, nepatří mezi ty nejslabší. Úplně tak mezi ty nejslabší. Success. Failure. Matter of State, Office, výborně. Tak. Ty seš ten silnej, ty seš ten slabej. Ty jako slabej, pojď sem. Frankové tady jsou, takže... Jo, Frankové jsou slabí, jak mouchy. A my si teď budeme targetovat jednotlivě ty agenty, takže zkusíme odstranit tohodle. Agent Assassinate, výborně, takže jdeme nahoru s levelem. Tak, a teďka chceme co? Tohle to určitě. Co je tohleto? Zeal, tohle to nám dává co? Ruin Stores, to nechceme. Corruption, to taky ne. Gathering, to taky ne. Takže vylepšíme základní schopnosti. Ty mu dají nějaký ty bachvy. Aby byl silnější. A co je zase tohleto? Turu. Ill omens in the sky. A shaman comes before you claim to have seen a vision in which the sky is darkened at your advance. He say that you will bring about the end of the days. Jo! To máš pravdu, takže žiješ. Ještě že nelžeš, protože upřímně řečeno, jo. Mizí to ve velkým, ty města. Tak. Můžeme se pohybovat s obou dvama armádama, jo. Můžeme se pohybovat dostatečně, což nám stačí. Tak.
Protective a kill them. Jej. Jej. Tady podívejte se, těch peněz tady dostáváme nehorázně, takže se zase pohneme. Kde máme armádu sem, tady ji máme. No, pojď sem. Výborně. Výborně. Kukem pse. No a oni zrovna vyplenili, nevadí. Takže dáme sem. Frankové se nám dostanou pod sať. A méně, že bychom na tom byli také úplně nejlíp, abyste si mohli dovolit vyložení otevřenou bitvu, takže... Co s tím? Tenhle ten je dostatečně silný tam, jako tam si myslím, že není čeho se obávat. Ale obávám se o tyhle ty dvě armády, protože tady tohleto je slabý. A jenže my tady můžeme jenom ty lučišinky, což je špatný. Veškerý tyhle ty jednotky, tak jako oni vypadají dobře, ale ten jejich upkeep je teda strašný, to je prostě brutální. Já si myslím, že z těch dostáváme prostě mnohem víc. Kolik jich vlastně můžeme? 1, 2, 3. No, jenom 3. Tak jich naberbujeme 3, to nám znizí o 600, takže budeme 700 plusu jenom. To nám nevadí. Výborně, for the tribe. Jak jsi na tom ty s trénováním jednotek? Pověs mi to. Jdeme se kouknout. Počkat. Ready for battle. Jo, tady. S trénováním jednotek. Jsi na tom fajnově. Takže co by tady bylo? Step Shields, Hunnic Ambushes, Bosporn Warriors. Určitě to je dobrý, jo, ale... Vzhledem k tomu, že stejně ty armády momentálně dostavujeme, tak zvolím variantu lepší ekonomiky. Protože momentálně stejně, jako když se na to podíváte, tady to máme krásně postavený. Tady tě těm jednotkem krásně na 17 a tady tyhle ty chceme dostat aspoň na tu 14. Nicméně oni budou stavět další armádu. Tady bychom ještě potřebovali do toho nějakou lučišníky, což akorát nám odpovídá. Takže se dostáváme do pozice, kde konečně budeme mít ty armády tak nějak jakoby na ten útok, takže je na čase se soustředit spíš tím ekonomickým momentálním směrem než vojensky. Tady samozřejmě ten druhý level stavět budeme, protože tady potřebujeme přesně tady tenhle tu budovu. Nicméně to je ode mě prozatím všechno z tohohle a já se s váma pro tenhle ten díl momentálně loučím. Takže aloha.